Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude unboxing. Dlouho takové video nebylo a já jsem ještě neviděla obsah, jsem dovnitř nahlídla a když jsem viděla všechny ty poklady, co mi poslali, tak jsem vám je chtěla ukázat. Všechny tady ty věci, co vám teďka budu ukazovat, jsou od Rimmelu. Rimmel mi poskytnul nějaké produkty na mé kůzi líčení. Jako první tady mám menší a lehčí taštičku a já už jsem ji teda nastřihla, jinak to bylo takhle přilepené. Já jsem si to trošku uspořádala, protože tady toho spousta, tak abych vám neukazovala třeba dvě věci opakovaně. Úplně jako první vytahuji tři gely na obočí. Mám tady světle hnědou, tmavě hnědou a průhlednou barvu. Jsou to gely na obočí, které vám zafixují to obočí a tady ty dva zároveň obarví, takže to mám radost určitě. Tady jsou dvě paletky na obočí, vypadají, že jsou stejné, jo, trojka Dark Brown, takže dvě tady ty paletky na obočí na úpravu, je tam vlastně jedna ta část je vosk a druhá je stín, je tam mini štěteček na obočí a takový ten kartáček a potom takový ten skosený. Čtyři krémové tvářenky. Jsou to tvářenky Royal Blush Cream. Mám asi všechny čtyři odstiny, teda předpokládám. Jedničku, dvojku, trojku, čtyřku. Co se na ně kouká, tak nejvíce mi asi líbí čtyřka, takhle podle toho obalu, jestli teda vypadá stejně i uvnitř. Já se podívám. To je taková, řekla bych, T-Rose, taková ta zastřená růžová. Potom určitě se mi líbí ta Majestic Pink a to je taková ta růžová, já moc nemůžu oranžové tóny sama na sebe, ale pro vás jako na kurzu to bude určitě skvělý vyzkoušet si takhle krémové tvářenky. A potom teda dvě oranžové. Tady mám hromadu produktů na oční linky, mám tady dvakrát, jestli se nepletu, Waterproof Scandalize Bold a jsou to nové produkty na dělání linek, mně teďka přišla taky tady ta novinka a je to vlastně klasický rovný štěteček s tím, že na konci je taková malá bambulka a já vám to ukážu, jak to vypadá. Takhle se tam půjde vidět, že tam je nahoře taková špička tlustší. Takže tady ty dvakrát tady ty linky voděodolné. No a potom tady jsou klasické fixky čtyřikrát, taková ta tenká. Tady mám korektory v tušce a jsou to Hide Blemish. Jsou to teda korektory na nedokonalosti na obličeji. Vidím, tak zbytek té taštičky je plný rtěnek. Jako první vytahuji tady ty metalické měděné a mám všechny čtyři odstíny, takže tady tyhle ty krásné já mám vlastně už doma jednou tady ty, tak jsem ráda, že mi poslali znovu. Patří mezi moje nejoblíbenější z drogerie, takže pokud budete hledat nějakou dobrou kvalitní rtěnku z drogerky, tak určitě Rimmel a Kate Moss. Když už mluvím o Kate Moss, tak tady mám ještě jednu její řadu a to je tady ta Nude a to jsou opravdu hodně světlé rtěnky. Třeba já jsem bledulka, ale já tady ty rtěnky vyloženě, teda všechny, ale některé ty rtěnky jsou na mě až úplně korektorové. Takže pokud jste vyloženě bledulka, fakt bílá, tak najdete i v drogerii úplně světlou rtěnku. Já mám třeba hodně ráda 45 a 43, jestli se nepletu. Tak ty jsou takové ideální na mě. Ale potom tady je odstín třeba 40 a ten, když se na něho podíváte, tak ten je už opravdu hodně světlý. Tady mám další čtyři rtěnky a to je řada Moisture Renew a tady ta dvoustovka vypadá hezky. To je taková korálová růžová, takže tady ty růžové. Tahám rtěnky The Only One Lipstick. Je to ta matná varianta a je to tady to červené balení a mám tady 2, 4, 6 rtěnek. Tady ta Salute vypadá pěkně. To je taková ta mauve růžová. Potom se mi ještě líbí High Flyer. Kdybych takhle vypíchla ze dvě, abych vám je ukázala.
tak to je taky taková zastřená růžovo-červená. A poslední věc, co beru z téhle taštičky, tak to jsou rtěnky The Only One Lipstick, ale klasická varianta, ne teda matná. A je to tady to černé balení, a kterou bych třeba vypíchla, která se mi takhle ze spodu líbí, tak tady ta Mauve Mint. Ta je krásná, taková neutrální, růžová, zase taková dohnědá a já jsem na tady ty barvy teďka hodně ujetá. A potom se mi třeba líbí It's Keeper. Já teď tahám sama jakoby neutrální docela barvy, takže vám tady teďka neukážu žádnou fialovou asi, ale tahle je taky nádherná, taková růžová, krásná. Taštičku a ta je plnější a těžší. Takže jdeme na ní. Jako první tady mám dva korektory Match Perfection. Mám odstín 10 a tohle je 30. Tady ty korektory mám ráda určitě z drogérie. Jsou to korektory lehké. Já asi o těch produktech jakoby neříkám úplně moc. Tohle není recenze, spíš jakoby takové fakt ten unboxing, ale samozřejmě ty produkty některé už používám strašnou dobu. Takže určitě jste viděli tady ten Match Perfection. Já ho mám ráda na denní nošení, je lehký, krásně zakryje. Nezakryje teda mé výrazné kruhy pod očima, ale krásně rozjasní, takže tady ten mám hodně ráda. Stay Matte. A tady ten make-up mám taky hodně ráda v létě, hlavně v létě, teď v zimě bych ho nemohla mít, ale v létě na moji masnou pleť je perfektní, protože je fakt krásně matující. Takže tady ty make-upy, to jsou takové pěnové, taková pěnová konzistence. Mám dvě báze pod make-up, mám tady Fix and Protect, tady ta má SPF 25, ta růžová, a tady ta modrá je nějaká základní, takže tady ty dvě báze. Tady mám tady pudry Lasting Finish, a to jsou tady ty červené, ty mám taky moc ráda, asi raději mám Stay Matte, který za chvíličku vám ukážu, protože vidím, že tady leží, ale ty Lasting Finish mám taky ráda. Ty používám spíše v zimě a Stay Matte používám spíš v létě, takže Lasting Finish jsou taky jemně namletý pudr, fajn, úplně super. Jsou tady různé odstíny, zase trojka, takže to je tmavší odstín, pětka, to je taky úplně tmavý, dvojka a čtyřka, takže tak od nejsvětlejšího po nejtmavší zase. Když jsem mluvila o těch Stay Matte pudrech, tak tady mám dva zástupce a oba dva jsou v odstínu transparent, takže to jsou transparentní, neutrální, které se přizpůsobí vašemu tónu pleti, takže to je super. Kurz přijdou různé slečny, různé typy, tak je dobré mít takové univerzální produkty, transparentní, které se přizpůsobí. Ale zase na druhou stranu většinou to jsou bledulky, protože evropské typy, bledulky, hodně světlé, takže většinou používáme make-upy 100, 200, na tu 300 se moc ani nedostaneme, takže fakt jakoby ty nejsvětlejší. Potom tady vidím dvě paletky, mám takhle dvě varianty, jsou to paletky s bronzerem, tvářenkou a rozjasňovačem, tady ta je dvojka koral, ta má takovou korálovou tvářenku a tady to je jednička a ta má růžovou tvářenku, takže tady ty dvě paletky. Jsou make-upy Lasting Finish, ten mám dnes na pleti a mám zase různé odstíny, teď držím 100 Ivory. Tohle make-up s plným krytím, obohacený o komfortní sérum, extra komfortní, odolný proti setření, až 25 hodin. Dermatologicky testovaný. Já celkové make-upy od Rimmelu mám ráda, ale nosím je spíše v zimě, tady ty v těch skleničkách, mimo ten matující, protože na mě jsou trošičku hydratačnější, takže kdy máte normální pleť, smíšenější, tak určitě jsou to fajn make-upy z drogérie a jakoby takhle nemám jim co vytknout. O těch make-upech, tak tady mám další druh a to je Match Perfection a mám zase tohle třeba 10, má lehkou a hydratační texturu, viditelně perfektně zdravě působící pleť. Zase, jak už jsem mluvila o tom předchozím make-upu, to jsou opravdu lehké hydratační make-upy, máme ráda v zimě a na denní nošení, na běžné denní používání, takže tady ten. Tady mám make-upy, které vyšly nedávno a jsou to Fresher Skin s SPF 15. Zase mám spoustu barevných variant, barevných odstínů a tohle je make-up, který je zaměřený na přirozený finish, aby ta pleť dýchala.
A je to takové jakoby gelová konzistence. Krabici, já vám ji takhle ukážu, na něco nezapomněla. Tak tady beru poslední věc a to je tady ta sada a těch je tady asi 20, nevím. A to jsou tady ty sety s řasenkou a slinkami. Je to Wonderful Extreme Black Mascara a Color Precise linka na oči. Takže takový základní balíček, který vlastně dostanou všichni, co kurz absolvují. Řasenka a linky, to je základní věc do kosmetické taštičky, takže to je úplně perfektní balíček, protože přece jen s make-upem by to bylo horší určovat, komu co sedne. Takhle ta řasenka a linky jsou absolutně pro všechny. Rimmelu děkuju, celkově nejen jakoby za tady ty balíčky, ale celkově za tady ty dvě tašky. Rimmelu moc děkuju, není to pro mě samozřejmě, že dostanu takhle dvě plné tašky věcí. No a nakonec bych řekla, že se na vás těším na mých kurzech. Co jsem chtěla říct dá, tak jak už jsem avizovala, tak my se budeme stěhovat, takže některé kurzy jsem musela zrušit, některé přesunout, ale teď budu vyhlašovat ještě do konce února, bych chtěla vyhlásit jeden kurz v Praze, protože já už tady nějaké kurzy vyhlášené mám, ale ty nejsou veřejné, ty už jsou úplně obsazené, takže ty nejsou běžně na mých stránkách, ty nejsou vlastně pro mé čtenáře, ale pro mé klientky, takže ty už jsou obsazené, kdyby se uvolnilo místo, tak samozřejmě to napíšu na Facebooku. Plánuji vyhlásit ještě jeden poslední kurz do konce února a potom asi si myslím, že žádný jiný nestihnu během stěhování a rekonstrukce, takže to uvidím, ale když budete sledovat Facebook, tak ono se toho může dost změnit, můžeme se přestěhovat rychle během měsíce a ta rekonstrukce bude fofr, což spíš tak během 2 měsíců, 3, anebo to taky může trvat půl roku, rok, takže uvidíme. Pokud vás zajímají mé kurzy líčení, tak zase tady má webové stránky. Pokud byste se chtěli přihlásit, tak vám dám dolů rovnou odkaz jakoby na registraci. Co dál? Pokud budou nějaké změny, tak sledujte můj Facebook, tam dám vlastně nejvíce informací ohledně kurzu a vlastně odkazy, kam máte jít a třeba, že jsou uvolněny se dvě místa, teď byla taková chřipková epidemie, takže na kurz v Brně se mi spoustu lidí odhlásilo, což mě bylo moc líto, protože samozřejmě se to už plánuje delší dobu. A teď všude řádila chřipka, takže spousta slečen se odhlásilo. Naštěstí tam nějaké zůstaly, takže určitě, jestli jste neviděli, tak uvidíte vlog z kurzu v Brně, protože tam jsou nádherné, jsem zarezervovala nádherné prostory. No a jak jsem říkala, během února, asi v půlce února bych chtěla udělat ještě kurz v Praze, než se přestěhujeme tady z toho bytu. Pokud by vás zajímalo, jaké značky na kurzech mých jsou, tak to jsou značky, které používám já běžně při mé práci, běžně takhle při videích a můžete se na to podívat na mé stránky, tam to mám vypsané. No a to je všechno ode mě. Mějte se krásně a doufám, že tady tím formátem jsem vám udělala radost, protože unboxing u mě dlouho nebyl a nevím, jestli nikdy zase bude takhle v blízké době. A já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!